Jsou dudy. Jsou dudy. Zdravíme. Tak jo. Trošku šoupni teď. K tobě? No, ale. Jo. Maličko jenom. To je vždycky po stranu. Jo. Ahoj. Vítáme vás na kanále Kate and Family. Koukáš, doufám tam a ne tam. Koukám na oba. Tak ještě jedno. Ahoj, vítáme vás na kanále Kate and Family u druhé challenge tento týden. Ta challenge je... Poznej knihu. Takže já vám řeknu, o co daju. Jde o to, že já jsem četla nějaké knihy, mám spíš příběhový, manžel má nějaký, ten má spíš jako takový motivační a psychologický, ale taky tam má nějaký dějový. A každý vybere tomu druhému tři knížky a přečte vždycky nějaký úryvek. A pokračuj dál. A přečte úryvek. První to bude nějaký kratší odstavec, když to ten dotyčnej uhodne na poprvý, tak má 3 body. Pokud ne, tak může říct, že chce další nápovědu, přečte se další odstavec, když to uhodne, tak má 2 body. A když to neuhodne ani, když nebude vědět ani na podruhý, tak může říct, že chce 3. odstavec a když to uhodne na potřetí, tak má 1 bod. Může hádat vždycky jenom jednou, takže když řekne, že to ví na poprvý, tipne si a neuhodne to, tak nemá žádný bod. Snad jsem to řekl srozumitelně, důležitý je říct, že ten, kdo vyhraje, tak vyhrává knížku, ten druhý dotyčnej mu ji musí koupit a musí být smutnej povinně, že si knížku koupit nemůže. Tak jdeme na to. Takže, učinila jsem svoji první volbu, ale takhle, to je toto. Jdem na to. Otvírám náhodně. Já nevím zatím, kde. Pak přijde kolo a potom auto, řekla moderátorka. Batole se stane dítětem a dítě dospělým. Ano, a podobným procesem procházejí i podnikatele. Například já začal v 9 letech, nejdřív jsem měl v 9 neúspěch a pak jsem měl v 9 úspěch. Ty jo, já si myslím, že vím, ale budem se to strašně risknout na poprvý. Ale tak to je první knížka. Takže můžu riskovat, na ty další si když tak řeknu víc nápověd. A tady Honz, to je Robert Kiyosaki, Bohatý táta, Chudý táta? Ne. Co máte vidět, než začnete podnikat. Ale tohle byl zrovna úryvek z knížky Bohatý táta, Chudý táta. Zrovna. Úplně náhodně to má stejný čas. Vyvaro, že já si to nenechám. No, jdem na druhou. Já vždycky, když něco hrajem, tak já riskuju, protože kdo nic neriskuje, nic nezíská. A já jsem opatrná, ale právě mi se mi to jako vyplácí většině. Jo, já chci vyhrát všechno. Všechno nebo nic. Druhá knížka. Na poprvé. Tato. Dáš mi čuchnout? Tak můžu hádat? Můžeš, no. Nevím. Takže náhodně otvírám. Důvod, proč může někomu zahřívací hovor připadat jako mučení, byl velmi podrobně popsán asi před 50 lety v reklamě, na kterou si vzpomněl, já nevím, jestli můžu říct to jméno, ale někdo, muž, ve své knize Jak plavat se žraloky. Popisuje suchopárného pracovníka firmy, s ním se dostalo do interakce 14 v roli obchodníka. Tečka. Já si zase myslím, že vím na poprvý. Protože mě to vždycky přijde zřejmý. Mám to risknout nebo ne? Já bych nebo tak si dám ještě jednu nápověď. Je to 4hodinový pracovní týden. Není, lásko. Nikdy nesám. Proč si nedáš aspoň jednu? Protože mě musíš... Lepší 2 body než 0. Ach jo, no tak jo. Já prostě riskuju, protože chci svý ženě koupit knížku, protože jí moc miluju. On je miláček. No tak jo, no tak samřeči, jdem na třetí. Nechci. Mimino! Mimino! Nekřič, dítě. Takže třetí volba učiněna. Náhodně a jdeme na to. A společnost to tedy byla. Byla to vyšší... Pardon, dítě mě přerušilo. Aurinko, takhle nikdo nic neuslyší. Kde máš dudlíka? Kam jsi vzal tvůj dudlík, no? Já ho nevidím. Tady? Protože mám zavřený oči. Tak. Takže. A společnost... Ono má na to s její čtem. Tak jo. A společnost to tedy byla. Byla to vyšší varianta muže,
s prošedivělými vlasy, brýlemi ve tvaru půl měsíce a košilí tak zářivě bílou, že snad musel mít k pračce vlastní elektrárnu. Nestihl jsem postřenout, zda zapnul taxametr, když si sedal. Tak tohle si myslím výjimečně, že bude příběhová knížka. Protože jsem moc příběhových nečet. A jako motivační mi nezněla. I z téhle malý ukázky. A příběhový jsem čet, jestli se nepletu, dvě. Tři. Určitě víc. No jako... Myslím z těch, co mám v knihovně. Dřív, když jsem ještě neměl knížky, tak jsem si je půjčoval v knihovně. Ale ne v téhle knihovně, ale v městské knihovně. A v téhle knihovně mám tři, to je Silo, Běh o život a Obchodník se smrtí. Silo to není, protože tam jsou v Silu a tam nejezdí taxíkem. V Běhu o život jezdí sice taxíkem, ale nikdy tam za to neplatí, když nezapíná taxametr, protože to je to opuštěné město, takže to bude Obchodník se smrtí. Hezky, dobrá dedukce. Tři body! Dostaneš na prvé. Takže první knížka je tohle. Není to nic moc, prohlásila žena. Říkejte mi žena, ne paní žena. Počkej, co to je? Já ti neslyším přes auru. Já ji pauznu. Co to bylo za úryvek jako? Takhle. Místo men říkám žena a zrovna tady je hodně men. Nemůžeš dát jiný, co to je za pitom, jako nejsi, co chceš, jako jo, ale... Ne, dávám tohle, dobře. Jedu těžce. Dobře, dobře. Já jsem snažila být tak milá. Není to nic, prohlásila žena. Říkejte mi žena, ne paní žena, ale dostanete krocana velkého jako ta kuchyň. Zasmála se. Plukovník nás odvedl z traileru ven. Jen jsme si ho prohlédl a vzal nás na procházku po okolí po vyšlapaných cestách. Mezi dalšími trailery a obytnými přívěsy. Jako napadla mě jedna knížka, já se teď nemůžu pomoct, jak se jmenuje. Řekni ještě jedno. Když to je blbý, že jako já mám typ v hlavě, ale nemůžu pomoct, jak se jmenuje. Druhá ukázka je. To v žádném případě odpověděl. Došel ke svým šortkám, které ležely odhozené na zemi a vytáhl cigarety. Dvě zapálil a jednu mi podal. Vykouřil jsem tu zatracenou věc úplně celou. To neuděláš, řekl. Protože tak se tady průsery prostě nevyřizují. A krom toho by nebylo dobře, aby sis udělal pověst udavače, ale my ty hajzly srovnáme válečku, slibuju. Oni budou litovat, že si něco začínali s mým kamarádem. Konec ukázky. Tak teď jsem už úplně v jiný knize, než jsem myslela. Jo? Jo. Řekla bych 100% už, že to máme jakože Johna Greena. Teď si jenom vzpomenu. I don't know what this is John Green. Máme vůbec nějakou knihu od Johna Greena? Nejsi pouze zmatená z knih, které si četla z knihovny? Ne, lásko, tak na mě nemluvá. Není to například pan Tolkien? Ježišmarja. No, když to je tak debilní. Dejme ještě jednu. Došel jsem k ní a podíval se tam, kam mi ukazovala. Milovat budeš pokřiveného souseda pokřiveným srdcem, přečetl jsem na vlast. Jo, to je dost dobrý, řekl jsem. Dost dobrý? Jasně, a bufrida jsou taky dost dobrý. Sex je dost fajn, slunce dost bálí. Člověče, to říká tak strašně moc o lásce a zlomeným srdci. To je dokonalý. Kývl jsem bez nadšení. Ty jsi beznadějný případ. Chceš se mrknout po nějakým pornu? Cože? Nemůžeme milovat sousedy, dokud nevíme, jak pokřivený mají srdce. Ty nerad porno? Zeptala se s úsměvem. Ale jo, odpověděl jsem. Pravda byla taková, že jsem ještě moc porno neviděl, ale představa, že koukám na porno s ženou, se mi docela líbila. No, tak už musím typovat. Napadlo mě. Příliš mnoho Kateřin. Ne, nula bodů mám. Nevím, vůbec řekni. Hledání Aljašky. Jsem čekla, že to je. Oblouváme se, ale prostě je to potřeba. Nakrmíme a druhá kniha. Zvládneš zavřít oči? Můžu, já budu jen otočená, slibuju, že nebudu koukat, jo? Tak jo, ale když to uhodneš na poprvé, tak si slib porušila. Ne. Musíš to uhodnout na potřetí nebo vůbec. Láska. Já to vyberu knihu, jo? Druhá kniha.
Chceš ukázku nebo už víš? Když je ukázka. Když následujícího rána dorazil pošťák, snídali jsme s ženou a s ženou u kuchyňského stolu. Jeho dodávka stejně jako všechny ostatní se smykem zastavila na hrubém písku před domem. Hlasitě převaloval v kustech žvíkačku, podal mi krabici adresovanou muži a já mu podepsala převzetí. Než muž se šel dolů, teď většinou jedl s námi v kuchyni, třásla se žena zvědavostí. Možná tuším. Netušíš? No. Bylo tam hodně men, tak no jsem... No právě, tak to je úplně debilní, že jo? Tak já ti dám něco teda. Zkusím najít lepšího, jo? To je v pořádku, pane muži. Přisvědčil jsem a začal si skládat papíry. To je jistě velmi chválihodné, ale asi bych byl víc na vaší straně, kdybych zrovna tenhle týden nezažil, jak turisté na zábavních lodích vystrašili dvě vrliby málem k smrti. Stříbrná zátoka. Jo? Ano, takže dva body. Mimochodem super knížka, chci si ji přečíst znova. Takže, jestli se nepletu, tak teď máš dva body. Ano. A když to uhlneš na třetí, tak máš tři a je to remíza. Jo. To znamená, nikdo nemusíme koupit společnou knihu. Jo. Takže to musíš dát na dvě, abys mohla mít svoji knihu. Jo. No, tudududu. Mohu? Neviděla jsi nic? Zase vzuru hama. Neumím moc číst. Ten den začal jako každý jiný. Nikdo z mých známých nemohl pondělní rána ani cítit, ale mě nevadilo. Těšilo mě brzo ráno přijít do pekárny, roztopit velký kotel na čaj v koutě, zanést dovnitř ze dvora přepravky s mlékem a chlebem, klábosit s mužem a připravovat kavárnu na otevření. Než jsem tě poznala. Jo? Jo. To si myslím, že jsem dal jednu z nejtěžších jako odstavců, co jsem mohl ze začátku, tak ten nejkratší. To je asi moje úplně nejulíbenější knížka. Tak. A já jsem právě tě chtěl nachytat na tom, že jí neuhodneš. Právě jsem ti chtěl dávat těžký a že jí neuhodneš a ty jsi uhodla. Mám radost. Že jsi vyhrála knihu. To se... A láska je potom rozdělit se, když máš z něčeho radost. No, já ty tu knížku, co si koupím, můžeš taky přečíst koně. A koupíme si nějaký životopis někoho. Ne, nějakou dílu. Nějakých mých oblíbených autorů. Takže moje žena vyhrála tady tu challenge. Klidně, jestli máte nějaký nápady na knížky, jak dějový nebo takhle motivační, tak dejte dolů vědět do komentáře. Napište nám to, určitě se na to podíváme, jo. A třeba se to i přečtem. Jo. A pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, odběr, abyste viděli další challenge. A jsme moc rádi, že jste se dodívali až do konce. Mějte se krásně, čtete knížky, protože jsou mnohem lepší než filmy, když filmy miluju úplně nejvíc, a nevím, jestli jsou lepší. Oboje má to svoje kouzlo. Jo. Jo. Prostě hlavně dělejte to, co vás baví. Jo, a těšíme se u třetí challenge. Zítra, ahoj. Ahoj.